Hele, a co mu to dát na prsa? Bylo by to snaží. Jenže my oba víme, proč to děláš tam dole. Rád koukáš na jeho utahováka. Vy přiznej barvu, máš to v sobě. Přestáň, no tak, Aurelio. Koukni se mi do očí a řekni, že jsi nikdy nebyl s chlapem. Jebu tě, Mariko, jebu tě. Tohle bys chtěl, viď? Chceš mě jebat, co? No tak pojď. Nepobáhaj mi. Proč to neřekneš? Když nejsi gay, tak to řekni. Jebu tě, Mariko. Harry, vidíš, toho neumí to přiznat. Nepobáhaj mi. Proč si to nepřiznáš? Nemůžu se počkat, až se vyměnit. O tom nepochybuji. Nemůžu se počkat. Tohle bys chtěl, že jo? Drž hubu. Se koukni. Ty chceš tohle, tak se koukni. No, co tomu říkáš, dal bys si? Homofobové se nikdy nepodívají. Ty vole. Díky bohu, že jsi tam měl bouchačko. Já už jsem se lekl, že jsi předčasně ejakuloval. Aha. Promiň. Jsi v pohodě? Jo. To ani náhodou. Pánové, hotovo, můžem vypadnout. Tak jo, jedem. Kdo bude řídit? Když co, tak si hodíme. Dobře. Jak jste vyvázli? Zabil jsem ho revolvírkem, co nosím v trenkách.